Čau, tady Tarek, Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u jedné série, za který zatím vyšel jenom jeden díl, a ten díl už je taky nějakou dobu, někde z února, takže co pak je to za série, Zekir? Zekir říká, že jsme mu to mohli zahrát. Zkusujeme ukázat savey, jako brou. Jo, zkusíme nějak, zase jsme se zkusili k té sérii vrátit, napadlo to Zekira, já jsem plně na tu sérii už tak trošku pozapomněl a na jakým saveu to tenkrát Zekir jsme? Na Minecraftákovom. Takže... Který je asi 3 roky starý. No. Taky mě potom ještě pošle odkaz ke stažení, aby jsem ho mohl dát do popisku videa. Tak já ti dám to. Co? No, dobré. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska je čtvrtek, 10. prosince, čtvrt na pět, od na večer a před chvilkou jsme natočili survival, kde jsme stavěli portály k různým věcem. Tak můžeme jít asi na to, ne? Takže... No. Já tenhle ten svět neznám, zná ho Zekir, takže ten tady spíš teďka bude hlavně provázet. No tak si ukážeme si to, co je nejstarší. Tak to je asi tu tento dom. Takže můžeme jít z tu hore. Dobře. Pěkný schody, ty jo. Hore ještě ne. Takže tu. Tu toto potom. No tam jsme přijeli, já jsem se spawnul tam. Zekir prý někdo na spawnu. Spawn je... Jak je tam tím směrem tam. Je. Tak jo. Moje květku. No tu mám farmy. Že melony, pumpkiny, sugarcane, obilie. Pěkný design. Co pak to tu je? Houby. Aha, houby. Co je tady to na čtvrtku? Spachovat, pěstovat. To je dobrý. A houby, panečku, houbičky. Taky to spáchu. Kde to spáchu? Já z poschodí. Je to až hore. Aha, tak počkej, já tam ukážu ještě. Dobré. No. Na chvíli by to malo. Počkej, odkopím ten jeden ovoc. Počkej, jak já to odkopu, já mám krumpáč, aha, už to teče. No, to funguje ještě. No ještě, aby to nefungovalo, ty hoďo. Ale už se tam mě naspovali do těch huby, asi od 1.7. Ne? Nevím, asi ne. Škoda, škoda. No. Tak, jak já půjdu vodu, nechám dotýct. Tak. Tu. By se našel asi až potom. Tak, tady to je dřív, tady to je takový malý. Tady je nějaký provizorní skladiště, něco v těch pecích. V pecích nic není. Tady, mushroom. Aha, můžu to tady spojit. Mushroom, mushroom. No to jsou různé části, to je gobel nějaký a to je hlina, David Gray. S kterým se tak krásně projde. Počkej, já to rozkopnu. Já mám Minecraft jako věci, všechny, co je třeba tady, fame. Tak můžeme jít asi tu. Teraz to si popravdě nepamětám, co je. Co pak tady je? Vozík. A já mám vozík. No to máš dve. No, tak já mám ještě ten tvůj, co jsme teďka měli. A já jsem buknutý. Tu bych mal mať ještě jako asi farmu na pavuko. Okay, jo. Asi, nevím, co to je v tom posledu. Ale já jsem buknutý. O, oh, kejvka, já ji neviděl, sakra. To si potom proběhnu ještě normálně tu cestu. Protože já jsem bugnutý. Je to ta. Takže tu má poslední boj, tu má vonu s těch půlkou. Tu jo. Oči. Tu jo, hodně. Enchanting ještě. Má nekonečný zdroj. Je nekonečný zdroj. A pavouci jsou. Ale tady dokonce ještě 19 koulů. Týpeci. No ty pavouky jsou asi tyto. No, a jdu, čeká to od kopu, počkej. Je tak to, aby na ně mohl koukat, šikovný, šikovný. Jaký jde? Nechceš jít do farmy? To prdé, ty jsi hajzo. Hajzo. No pos, pos. Jau. Hajzo. Portni mě, portni mě. Čau. Zekir, portuj. Díky. To je asi všetko. Okay. A já to však teďka projdu pěšky, aby jsem se pořádně podíval po té cestě, protože...
A tak jde bugnutý, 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 kiš, kiš. Hejka ho jenom se střelit tím lukem, bau. Ne. Hihi. Ty, jak jsem se nemohl trefit? To je jedno kašlo na něj. Jo. Oh, drsná kývka. Jedna dvojková kývka, wow. Počkej, já se na to vezmu flame a skončíš, kámo. Skončím, skončím. Mám flame, Zekir, mám flame. Když moc neser, protože mám flame. A nebojím se ho použít. Je, co je tady to? Ó. Co tam je? Díra? Hodně hluboká díra. Aha, to je. Co pak tam je? Tajzo! Papa. Zekir. Co? Co pak tam je? Nic. To je hajzo. Radši zdrhám pryč, než nám ten blbec střelí. Vidíš. Takže hop. Dobře, já nejsem ty. OK. Kus to bude nějak třeba postupně, nebo nějak systematicky. No, ať tu má hore iba portál, který je. Raz jsem ho spawnul trošku zle. Jo. No a... Tak to možná mohu zkopat. Je, psík. Já jdu dovnitř, já se upadá dovnitř. Upozor. Aha, je peaceful, vlastně. O, druhá. 27 soul sandu. O, oh, hustý přístřešek, tohle, to je drsný. A, ah, nedrvák ty, tenkrát ještě vlastně musí růst v pekle. Jedna dvojce. A co je tady to? Co to je? To je jaká cesta? Oh, cesta do neznáma. Cesta do neznáma. Ty vole, ale hustý peklo, ty vole, to je hajzo. Počkej, já jdu si pro tebe. Kde pak si, kde pak si? Yes. To je hajzo, to je hajzo. Kdybych nedržel ten šip, tak je pom... Šmejde. No pojď pět. Kde to jsem? Aha, tady jsem. A taky jir. Ahoj. Hubo, farma. By mal být někde tu pod námi. Ale tu jsme viděli tu hubovou farmu. No, že... Takže tak prosím tě zase den, když máš na ty cheaty povolený, cheater. Děkuji. Ty to asi nepřežiju, co? Co? Kdybych to skočil tady odsaď. Nahoře, na kopci. Aha, tam. No, možná bych to přežil, mám feather falling? Nemám, takže asi ne. Kýr, umřeš. Neměla zpráva. What? Aha, dobré. Tu byly, tu byla tři farma. Teďka je aktuálně zasázená. No spíš už je 3 roky nezasázená, protože tady ten safe je někde z dubna 2012. Tak se stěhoval tu nic, ne, je touto cestou. Na tu hore je ta vila. A co jsi tady plánoval? Aha, zimní bajon. No, pojď tady vila. Kde pak jsi? Na tu hore, při té vile. Aha, při vile. Počkej, tam se jde kudy, jo, tady tu je, jasně. Ty vole. Je. Aha, má tu. Hodil jsem jí, hodil jsem jí. Trefil jsem se, trefil. Je, vila. Hej, to jsem si klidně postavil z budu, to je pěkný. Co to je? Tam jsou glowstone. Proč je tam tma? Co tam je? Glowstone. Co tam je? Glowstone. A proč je takhle tmavej? Nevím, buk. A ještě na druhé poschodě sedí. Uuu, kopce. Ústý kopce. Na druhé poschodě sedí takto. Aha, je to šikovný, není to vnitřkem, ale je to venkem. Hej, to jsem klidně udělal bez to buildu. Skoro. Ty vole, takový skleněný. By jsem mohl byl v té survival scéně, jako to máme na tom bez buildu. Je tak, no klidně můžem. Je survival, bo to máš iba volnu a to. Jo. A skoro, a šutej. Aha, pětka. No a teraz pojďme pozrieť asi tuto dvou. Ty vole! Ale mám ten šíp, takže už po mně nemůžeš střílet. Co to fakt to je? Aha, to je to děra.
teda. Ne, ne. Je, díky, žebřík, žebřík, žebřík. Hajzo, to je hajzo. To je hajzo. Kousek, kousek a zachytil by se, kde jsem. Aha, počkej, kde jsem. Já jsem asi ve Strongholdu. Co? Já jsem ve Strongholdu. Aha, mám tam asi postoj, kde se vyspal naposledy. Tak jim prostě portní. Ještě dobré? Co? Ještě je dobré? Ne. Že teraz mám ty věci já. Ajza. No tak jim prostě portní. To je dobrý zvuk. Počkej, jestli ty to zrovna můžeme tady trošku. Portní mě. Už. To si dám sem, to budeme to potřebovat. Teď je špojem, teď je dobré. Vydala. Jak je to? Pekir, já mám 7 FPS, tak ono se mi nelíbí. Jo, No, tak ty. portuj. Už. Víš, má zadí, jak dlouho trvá. Jméno to po, tak. To. Hej, portneš mě ještě dneska? No už. No, Ne, já díky. jsem tu. A mě čo aj máme Enderperuji. Hajzo. Jaký hajzo. Trošku děti. Aha, tu. No, vlád, já jsem se bugol. Nie. Ne, Podaj. to je hajzo. Tak dám Počkej. pokoj. Já teraz mám všetko, já to je dobré. Čuva. Tak stačí, nebo tak stačí, nebo to vypnu a tohle video smažu. Nie. Jo, tak to přes, tak přestaň. Tak kam teďka? A tam, no, ještě jako vyjdeš, tak... Když se neschodil, mohl jsem tam být už. Tu mal kravin. Aha, no, to mě připomíná něco, jako jsem měl na další sérii, taky takhle v hoře. Než jsem ho postavil, než jsem udělal upgrade. Jsi? Tady jsi. Aha, tady je ten kravín. Hej, to je drsný ten kravín. To je klidně postavil do survival scény, takovýhle design. Mají strom, vodu. Juuu. Juuu. Hej, to je hustě zařízený. Já o té hajzu zrovna jsem se nekoukal. No a asi můžeme jít na tu druhou část. Tak mě však prosím tě dej ten vozík, co máš u sebe. No já mám. Tak mě prosím tě dej. Hodil jsem ho na sklady. Já jsem měl takový štěstí. Ale jak jsem zadal. Hej, já jsem zase bugnutý, to je na hovno. Já jsem tak ticho. Ty vole, já sedím v bloku, já sedím na bloku. Já těž. Aha, tam někdo. Aha, tam je sekýr. Už jsem strojovan, že se bojím, že se zničím. Hahaha. Ó, hory. Kopce. Hustý kopce. Ty a to jsou fakt hustý kopce, co tam je nahoře? Aha, teďka. Strom. Ten je strom tam. Tady dobrý. Ne, tak co máme teďka ještě tak potom? Já mám tak uberu chodinu, tak vodko, ale tak uvidíme. Nedáme spíš odbyt? Tak vezmu. Aby jsme natočili ten world tour k těm dolům. Byli jsme přece v minulém díle dokončili. Tak bych dal potom, až mám A, nějak no. už nejsem A aspoň buknutý. už nejsem bodnutý. Já tež ne. Zašipujem se sem trošku. 3, 4 šípy, 5 šípů. Ty vole, Tady taky. moje Hej, ty zbraně. hoříš? To vyhoří minecart. Jo. Fakt? Počkej, já ti vyskynu, nestřílej Aha. kam. No, dobré, mám screen, to ti tak potom pošlu. Já to vidím těž. Jemu hoří minecart, to je vůl, to je vůl. To je hajzo. A už nehoří minecart. Tak já si Teď počkám, až budu mimo dostřel. Sedám, jedu. Teď už se netrefíš, ale. Ty jsi nevystřelil? Aha, ty už tam nejseš. Hej, tak teďka budu dobrý lak. A kde je Zekir? Prdeli. Hm. Já Tak, jsem tu. doufám, že ti tam líbí. Je to jungle dřevo, tam je dobré. V tom dome. Kde? Já jsem tebe. To je hustý baráček tady to, ale počkej, udělám si screen. Ne, říkám screen.
Je, on spadnul, to je blbec, to je blbec. Vedle, vedle, zekýr, pitomý, pitomý. Hahaha. Pozri na ten minecart, on horí. Kaš? To je blbec, on ani netrfí jeden minecart. Já ho trafím, len. A už. A, jungle. Sugarcane farma. Co je tady v tom? Sugarcane, au, ty what? Já jsem skoro mrtvý. Vodu, vodu. Ty vole, se to zničilo, jak jsem přestal hoře. A mě zůstalo sedíčko a půl normálně. Dobra, kde si to urobí? Jú, vesničani. Množí na vesničanu, wow. Mala. Tady se jich asi moc nenamnoží. Co vy chlapci? Co vy? Tyto domčeky on stavil ručně. Jo, tyhle. No. Tohle stavil ručně, jo? No. Tohle, jeďte normální. Možná něco jsem mohl předělat ručně, tady to. Jo, tohle věřím, že stavil ručně, ale... Tady to mě řekli, že stavil ručně, stejně jako tu kovárnu. No, tak se pozri. Tak mě však potom pošle sérii. Tuto kovárnu nestaval. Iba tyto tu tři domy. Tam, ten a ten. To já dobře to zařídil, pěkně, pěkně. Je, vesničani se milují. Je, sorry chlapci, já jsem vás asi vyrušil, co? Malej! Malej! Tu je malý! Tu je malý! Tady je malý. Co prodává kostelník? Za emerald 3 glowstony, Ty už jsi tam? Čekej. Já jsem při dome. Dobře. Tady ho vidím. Aha, tady seš. Tady je zrky, já myslel, že už jsi, jo? Čau, to je hajzo. Vodu, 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 vodu. Čup. Tak a portuješ, chlapče, díky. Portujem. Takže, jak popíšeš tady ten dům? Tak. Pojď tu ještě, nechoď tam, pojď tu, pojď tu. Tu má prvé sničanou urobené. Co? Aha. A tam je to? Aha, to je to samý. OK. No a ten dom je pěkný. Mm-hmm. Počkej, já z toho screenu tady to nádvoří, nebo jak to pojmenovat. Počkej, jdeme to screen a bude to jako náhled. OK. Tak pojď dělej. Pojď tu. Počkej, já tam se budou ty schody debilní. No a server mě pěkně vidím. Aha, počkej, tak jak se mám dostat nahoru? Pojď, no, tak dáme to tu. Dobré, musel bych si to skočit. Ty vole. My musíme dát parkour, tak já už to neumím vůbec. Tu. Kam? Tu. No, jsem tady. A co? No, tak tu daj screen. To není vidět celý. Ale OK, F2. A ještě takhle. Skrým, tak teď mám miniaturu. Daj si fof na Quake Pro. Cože? No, options a to over. Na levo hore, si daj na Quake Pro. Aha, Quake Pro, jo. Takhle screen, dobré. Jsem naspäť na 73. No. Ahoj. Tak jo. Tak čekej. Tam se to zase vrátí, hop. Takže jo, to je můj dům. Tehaj. Uuu. To zaberiem, aj to. Tehaj, zase na to kliknu už. To. Je, to je nether. Wow, hustě nether. Co je tohle? Uuu. Jídlo. Moc jídla. Ta kuchyňa. Tady je brewing. Tady je co? Strange, healing. No. Ta kuchyňa vyzerala úplně jinak, že tento se ví ještě před tým. On potom save ještě na to, čo pár dělal. Jo. To je taky to. To měl dál spíš ještě ten normální save, ne? No, hehehe, má ten instant damage. Já si dám strange a... Jo. No. Pese. Ještě tak jdeme najprv tam. Tu má sklad. Aha, dřevo. Přírodniny. Kde jsou dia? Tady. Tady máš ty jazyky.
A v tej mu asi tak zmizol. Boží Fakt? Kinderstal. No. Aj Kinder Pervy si zoberiem. Tu pod tým má nejaké krompáče. A Fortune 3. Aj tam, no. Keď sa mi videl. Raz, daj. Oak, power 1. Drevo. Prírodniny. Ubral si mi jedno srdiečko. Kobol, kobol. Tu má... Kolik? Má to skrytovú výpadovňu. Strange. Na to je strange. Keď nič mi neurobíš. Tak tu má spawnu. Jo. To je pekné. To je ono. To je pekný. Však tenkrát bol nejaký nový už. Vtedy bol tenkrát nejaký nejnovější, ne? To jungle dřevo. Creeper pozera z okna. Creeper face. A ja mám poker face. Iš, no, poďme hore. Tu nič nie je. Ale vypadá to pekne to jungle dřevo. Ukáž, ja to... Ja to ako stočím, jak to vypadá. A ešte to patro. Hustý, hustý. Ešte to. Ja myslím, že to je normálne vo vlhách. No, vypadalo to tak. No a teraz by som išiel... dole. Čakaj. Úplne? No tu. A... aha. Čo tu je? Tu má prázdnu dlhu, tu má nejaké knižky. A tady je branch. Meaning. No, ale tady je stejně voda, že to je jedno. Jo. Tady koko tam dal ten žebřík. Já tě si hovorím. Ahoj. Tak ale prošli jsme to nějak, co myslíš? No, ano. Ten branch mají tam už. A vlastně tu je spawn. Aha, počkej, proč tady není sníh? Tajga. Proč není sníh? To tu ještě nebylo. Co to nebylo? No sníh. V Tajze byl vždycky sníh. Až pod 1.7 v ní není sníh. No, tak možno právě to, že hrajeme 1.7, bo já nevím. No dobře, tak ale tam, já myslím, že tam v Tajze byl sníh. A to jsme taky hráli v 1.7. Ale zase jsou dvě Tajky v jedné, je sníh a jedné ne. Nevím. No to je jedno. Stejně je tu sníh, no, tak a tak to ukončíme. No tu se někde spawnul. To jsme to prešli. Aj na spawn sme sa dostali. Ukázali sme spawn, ale ešte ako obtočím v rýchlosti. Dobre. No, ten prvý dom, čo sme si ukazovali, tak je niekde tam tým smerom tam. Tam niekto? Ja tam vidím horu, takže niekto asi tam, no. Tak, tak môžem? No. Tak jo, ďak mi to tam dnešek ukončíme, ďakujem za schynutí, ufáme, že sa vám video líbilo, pokud vám zapadne to ohodnotí, rádi sú vaše hodnocení prišli, mať, tak konci bolo trošku fail, ale som rád, že zdejky taky cítim už, mej. Jsem jenom takový doprde, kdo tam dal ten žebřík. Taky si říkám. Tu přesně je spawn. Kaj? Kde se? Já hodně. Jáš? Já... Ju, buk. Buk? Tady jo, to. Tuto. Tady je za bio. Beach. Beach. Je, slepice, ve vodě. Čuva, co to je? Takový moře široký. Hej, a ta hora vypadá hustě. A tam už vidím sníh. Tam už je sníh. Tak. No je tak, ale zase někdy, ahoj. Čus.